Pod heslem, že jenom dívat se nestačí, čeká v bývalé tovární budově Škodovky na vyzkoušení 60 exponátů, například kyvadlo, které postupně zpomaluje svůj pohyb, nebo Jákubův žebřík. Ten předvádí princip sváření pomocí stoupajícího výboje vysokého napětí. Tady vidíme exponát barevné stíny a jde o to, že svým tělem zastíníme jednu z barevných lamp, červenou, zelenou nebo modrou, a podle toho, kterou barvu zastíníme, tak podle toho vznikají různě barevné stíny. Kouzla optiky jsou jen malou částí techmánie. Návštěvníci tu mohou vidět i historickou expozici strojů značky Škoda nebo putovní výstavu s nezvyklým pohledem do světa přírody. Do budoucna toho bude ještě víc. My máme v plánu zrekonstruovat zbylou část naší budovy, což tvoří v této chvíli 7000 metrů čtverečních. Rádi bychom ještě zrekonstruovali sousedící a do ní umístili planetárium. Nové centrum bude otevřené celoročně vždy od 9 do 17 hodin.